Hele Tomáši, tady jsou nějaký kruhy, vidíš to? Jo. Zkusíme všechny proskákat, jo. Můžeš vstoupit, pouze pokud máš černo-červený skin. Já mám tak, že já můžu, tak pojď teď ty. No, ale já ne, kámo, já mám jenom černý. Ok, nevadí, tak budeme pokračovat bez Tomáše. Můžeš jít dál, pokud máš IQ na 69, no tak to já snad určitě mám. Jo, skočil jsem to, super. Můžeš jít dál, pouze pokud máš odběrovou statise. No, dej tam ten odběr, ať můžeme projít. No, ok, zkusíme to? No, Dazo, díky moc. Můžeš jít dál, jen pokud dáš like na tento short. No, vidíš, dej i ten like, když už seš u toho. Tak jo, zkusíme? Jde to, super. Můžeš jít dál, jen pokud máš nad 10 000 odběratelů. No, to si úplně nejsem jistý, ale to asi úplně nedám. No, tak ne, tak nic, dej odběr, ať to tam máme konečně těch 10 000.